Už jste rozhodnutý, koho budete volit, nebo ještě přemýšlíte? A co všechno ovlivní vaši volbu? Covidová situace, nebo se budete držet toho, koho jste volil předtím? No, já nejsem ještě rozhodnutý, protože teď do toho vstoupili ty Piráti. Jak to myslíte, že do toho vstoupili Piráti? No, tak jako ten Bartoš je takový docela, nevím, no, trošku si myslím, že to přehání s tou situací, jaká tady je. No, nejspíš asi budu volit ANO, protože těžko vybírat. No. Je to pro vás asi, co vidím, velký kompromis? Asi byste ho normálně nevolil? Normálně bych ho nevolil. No. Ale nemáte z koho vybrat? Ne? Není z koho vybrat, protože komunisti, že jo, tam jako to asi by nešlo. Sice na ně lidi nadávají, ale tuhle jsem mluvil s jedním mladým a ten právě říkal, no Komančové, to je banda zlodějů a tak. A já mu říkám, hele, tobě je 20, mě je 74 a já o tom něco vím. Já se jich jako nezastávám, ale když byli u vlády komunisti, tak dávali lidem byty zadarmo. Lidi měli práci, lidi museli pracovat, i ty, kteří dneska nepracují a chodí jenom na pracovní úřad takhle s nataženou dlaní, že pro peníze. Takže tenkrát byl pořádek. Je faktem, že byly negativa, že se nemohla cestovat. Bylo to všechno takový jako omezený, no ale fungovalo to. Dneska je sice demokracie, ale mně to spíš přijde jako takový trošku chaos. Jo? Že si každý dělá, co chce. Lidi nerespektují jeden druhýho, vytratila se taková takový souznění mezi lidma trošku, nevím, co bych tomu řekl. Rozumím tomu, ne. A mezi těma ostatníma stranama, které jsou, tak si nevyberete? Třeba no, ČSSD, ta má nejblíž, nebo? Mě trošku zajalo SPD, ano. Tomio Okamura. Ten celkem má rozumný názory, všem otázkou, jestli kolik míst oni tam dostanou v té vládě, že jo, to je otázka. A proč vlastně třeba nakonec nezvolíte je a upřednostníte ANO, co vás jakoby nakonec roztáhne malinko víc tomu ANO od SPD? No ještě váhám, no, možná, že budu i volit to SPD. Jasně, tak ještě váháte, no. Ještě váhám, no. Ale a když takhle váháte mezi těma dvěma stranama, tak co vás jakoby, co se vám jakoby líbí a nelíbí na té druhé, no, jestli mi rozumíte, co se vám líbí na ANO a třeba SPD případně nemá a SPD třeba má a ANO nemá, že váháte v programu a nebo to, jakým způsobem komunikujou třeba s voliči nebo pracujou v poslanecký sněmovně ve vládě. No, ta politická strana ANO, ty si myslím, že mají převahu a ty si myslím, že to vyhrajou. Mm-hmm. Ale byl bych radši, kdyby jako trošku víc do toho zasahovali i ty menší strany. Mm-hmm. Jo, jako to SPD se spojí s, ještě nevím s kým, že stan, nevím přesně, jak to je. Já se o tu politiku až tak do detailu nezabývám. Jasně. Dobře, tak jo. A ohledně Volného bloku, co, myslíte si, že mají šanci? Myslím si, že ne, že jich málo. A kdyby měli nějakou jakoby, možnost, volil byste je? Kdyby pravděpodobno, že se dostanou do sněmovny a budou tam moc něco ovlivnit? Nevím. Neakcentujou asi tolik témata, která potřebujete vy, spíš, že jo? Řešit, jasně. Tak, jasně, takže na vás, vám nejvíc vyhovují tyhle ty dvě strany. No, jistě, tak, že oni slibují přidat důchodcům, že jo, ano, a tohleto. Mají takový program, který je celkem, si myslím, docela rozumnej, nevím. Dřív hodně, vlastně takový podobný program mývala ČSSD, hodně lidí volilo, ale a co si myslíte, že se stalo, nebo co vás třeba vlastně teďko, že vede k tomu, že vůbec ani už nepřemýšlíte nad tím, že jste ji ani nejmenoval?
No, mám taky dojem, že tam není žádná osobnost v tom ČSSD, že se tak trošku vytratili, nevím, z těch předních pozic. Jo, a třeba Jana Maláčová, ta, myslíte, že dělá hodně málo pro lidi? Ten ministrině... Práce sociálních věcí. Jo, práce sociálních věcí. Nevím, nevím, těžko říct, no, ono, ono je něco jiného před volbama, že jo? No jasně, co on... jak jste, jak vnímáte vlastně tady v Chebu tu pandemii? V Chebu vlastně měl v únoru, nebo leden únor, měl tu největší špičku, jako první z měst byl zavřený s dalšími dvěma. Jak to tady z vašeho pohledu probíhalo? No já si myslím, že ta proočkovanost je tady celkem vysoká. Dneska ano. A já díky tomu, že moje dcery jsou obě zdravotní sestry, tak mě hned naočkovali, takže já jsem, neměl jsem vůbec žádnou reakci, bylo to úplně v pohodě. A myslím si, že tady ty lidi jsou docela jako proočkovaní, takže si myslím, že to tady nějak nehrozí. Uh-huh. A půjde to ještě na třetí dávku? Nebo... To právě nevím. To mi řeknou dcery, jestli oni to posoudí tak nějak z toho hlediska odborného trošku, protože tomu asi tak malinko rozumí, protože jsou ve styku s doktorama a to, takže to ještě nevím. Jasně. A takže teďko hodnotíte tu situaci v Chebu, že je vlastně už dobrá? Já si myslím, že ano. Já si myslím, že jo. Protože lidi se volně pohybují, že roušky se nosí jenom v uzavřených prostorách někde, že jo. A stejně si myslím, že ty roušky nemají moc velký smysl, protože pokud by to mělo mít smysl, tak by člověk musel mít každý den čistou tu roušku, vydezinfikovanou nebo novou, a lidi to nosí jednu roušku třeba měsíc, takže to nemá, v podstatě to nemá smysl. Asi tak. Takže myslíte, že už ty opatření už by snad nemuseli se nějak jako zpřísňovat? Už? Ne, určitě ne. Určitě ne. A ještě se vrátím teda k té situaci, takže teďko už je jako v pořádku. A či myslíte, kde myslíte, že se stal tenkrát ten zlom v té zimě, že najednou to bylo v Chebu ještě úplně nejvíc než jinde a pak postupně se to zase začalo rychle zlepšovat? Já si myslím, že to je tím turistickým ruchem, jo? Že sem z toho Německa ty lidi jezdí a z toho Německa si myslím, že to sem jako tak nějak trošku zavlekli, trošku ve větší míře než obvykle. Jo, takže to myslíte, že z Německa? Myslím si to. Jo. A přitom vlastně ten ruch turistický už od minulého léta trošku zase je pořád utlumený. No je, samozřejmě, ale... stagnuje, no, ale ty lidi sem jezdí pořád. Jasně, vidíte pořád. Tak ano, dneska taky můžu potvrdit, tady taky asi spousta turistů z Německa, nebo návštěvníků spíš. A kde jste pak, jak jste vnímal, když se to město zavřelo v tom únoru? Taky jste byl co nejvíc spíš doma, nebo bál jste se? Nebál jsem se, ale nechodili jsme na žádný akce. Já teda chodím na takový různý akce, máme v jedné restauraci zpívaný takzvaný. To znamená, že se tam sejde, já nevím, 40 lidí, je tam 80 muzikantů, hrajou. To je každý úterý. No a to v podstatě funguje pořád. Aha. No, takzvaná zpívaná. Tam by se vám líbilo. Tam byste i něco natočili. To je pravda. Vtipnýho. Takže to vlastně, a počkejte, a to fungovalo i v tom, nebo vlastně vy jste, tam jste, to jste nechodili. No, když byla ta největší uzávěra a pak. To se nechodilo. To nebylo. No. A teď už to zase funguje. Teď už to zase funguje a je to dobrý. A kdy se začal ten život pak zase vracet tady do normálu? Pamatujete se zhruba od té zimy? Já si myslím, že na tom jaře už to začalo jako fungovat, no. Ten březen, duben už to začalo jako fungovat. Dokonce jsem chodil i na brigádu, i tady třeba například restauraci Fortuna, štěstí naše chebské, tak tam jsem byl v kuchyni na brigádě taky, protože já jsem jako kuchař, kytačku, vařím. I mě to baví, no. Dobře. A ještě když se lidé se trošku hádali, že možná za to mohou trhy vánoční, tady které byly na náměstí, že jsou tady roznesly, myslíte, že můžou, že to nějaký vliv může mít, nebo mohlo mít? No, já si myslím, že jo, protože ty lidi se koncentrují, jsou blízko sebe a tím se to taky mohlo jako trošku rozšířit. Mohlo. Jo, takže více do faktorů. Prostě těch faktorů bylo víc určitě. Ale teď už je to dobrý. Teď už je to v pohodě. Takže teď už snad budou i Vánoce lepší. Určitě. Tak jo, tak děkuju moc. Já děkuju.